Skupiny Fusion existují v několika městech a mají už docela bohaté koncertní zkušenosti. Vsetínská Fusion vznikla teprve nedávno a ve středu v podvečer se poprvé představila místní veřejnosti v Lidovém domě. Skupina, která vznikla před 2 měsíci tady na Vsetíně, skupina teenagerů, je to vlastně pěvecký sbor a kapela, rock pop k tomu hraje. No a po 2 měsících teďka ukážeme, co jsme se naučili. Zkoušky pěveckého sboru probíhají jednou týdně. K Fusionu patří i řada dalších aktivit, které se scházejí samostatně. To je dramatický kroužek, to je hudební skupina, která musí cvičit zvlášť. Pak ti, kteří se učí hrát na nástroje, protože cílem tohodle uskupení je, aby se každý v něčem zdokonaloval. Dohromady se na Vsetíně kolem tohoto tělesa pohybuje asi něco kolem 45 lidí. Ten dnešní repertoár byl vlastně z různých kapel, které děcka poslouchají v rádiích. Oni sami si teda vybírají hudbu, to, co vlastně budeme zpívat, takže oni sami vždycky dají návrhy, co oni poslouchají a potom z toho vybíráme. Na další koncert se Fusion chystají ještě tento rok. Uskuteční se v neděli 19. prosince v 15 hodin před Vsetínským domem kultury.